Dobrý den, mé jméno je Robert Cvek a vítejte na YouTube na Robert a Petr Šachy. Tak, jedem s medem. Dneska promáhnám připravenou partii Giga partii. Je to partie Karuána, Fabiano, Carlsen, Magnus. Hráli to 19.4.2015 na turnaji Gashimov Memorial. Jak jsem vám říkal už předtím, když jsem komentoval partie Karuány a Carlsena, že se zkusím zaměřit na to blížící se mistrovství světa, přece jenom září se nám už krásně rozjelo, Na radosti mnoha školáků, že? A <laughs> dám si srandu, že? a pak zase třeba někdo dech. chodí rád do školy, třeba by se našel jeden uh, zesta. ze Tak, vyjde se. Tato partie, kterou vám na chvilku ukáží, je těžká. Upřímně těžká, protože souboj mezi takovými hráčema je prostě, je, je jsou ty šachy na tak vysoké úrovni, že mnohdy i hráči třeba mé, mé, úrovně potřebují velice, velice jak bych to řekl, velký vzhled na to, aby tu partii pochopili. Já když jsem se, chtěl jsem vám ukázat nějaký souboj, Karlsen Karuána nebo, nebo Karlsen Karuána, tak nebo Caruana, Carlsen, prostě to je jedno, bílý, černý, prostě nějakou pěknou partii, tak jsem si samozřejmě vyhledal v Česbejsce souboj těchto dvou hráčů a bylo mi strašně moc nejrůznějších partí od Blitzky Rapidy až po vážné partie. Já jsem se na ty partie tak různě díval a strašně se mi zalíbila tady ta následující partie. Navíc musím říci, že ji komentoval v ChessBase Igor Štol, mimochodem výborný komentátor, výborný trenér, jestli náhodou Igor toto poslouchá nebo dívá se na to, tak ho srdečně zdravím. A vlastně já si pomůžu i tě, těmi, těmi komentáři, které tam vlastně on, Udělal, což samozřejmě mě i v tom komentování dost pomůže, protože jenom čistě nějak, že bych si to předtím projel strojem a podíval se na to, tak by mi to nemuselo pomoci. Samozřejmě já se pokusím tu party vysvětlit pro všechny šachisty, zkusím obecně říci, proč to takhle vlastně hráli a celý ten průběh dá tomu nějaký logický řád. I když zase na druhou stranu víme sami, že logika v šachu je taková, jako je to dvojí ostří, protože někdy tam jako v úvozovkách, samozřejmě v uvozovka, žádná logika není a je to vystavěné prostě na nějaké hluboké, daleké taktice třeba, jak to mají stroje, které prostě vidí strašně daleko a někde prostě v nějaké variantě rozhoduje nějaká taktická drobnost, nějaký taktický střípek, který pak třeba ukáže, že nějaký hezký plán, který vypadá velmi logicky, prostě dobrý není a tak dále a tak dále. Tak, takže ještě pojďme na ten turnaj. Gashimov Memorial v roce 2015 vyhrál suvereně Magnus Carlsen, který udělal 7 bodů z 9 partí, měl perfo skoro 2000, co, ne, co 2000, měl skoro perfo 3000. Ne, neuvěřitelný výsledek, byl to jeden z jeho nejlepších turnajů, bez který, který odehrál. Na druhém místě skončil Vyši Anan, který měl obod méně, měl 6 z 9, no a třetí a čtvrté místo právě dělil Fabiano Caruana a potom Vesli so, oba měli pět bodů z devíti. Tato partie, co se za chvilku podíváme, se hrála ve třetím kole. Hrála se ve třetím kole, to znamená, v té době ještě vůbec nebylo jasné, kdo ten turnaj vyhraje, nebo respektive byl to ještě úplný začátek. Karl jsem měl černé, vyhrál tu partii, takže budeme, budeme to mít takhle za černého a podíváme se vlastně na ohromnou sílu, nynějšího mistra světa. Já ještě jenom malinko o tom zápase, už jsem samozřejmě o něm mluvil, Leda. co řeknu vám, že za tu dobu se nic tak nezměnilo, stále to vidím jako, že to bude velice vyrovnaný souboj, ale hlavně si myslím, že to bude prostě, prostě žrádlo. Doslova do písmene pro nás, pro šachisty. Olympiáda teďka je, což je taky fantazie, nesmírně se těším na olympiádu. nicméně těžko bych ukazoval nějaké věci jako na olympiádu to zatím, jako chápete, mě to jde těžko, proto se tak zaměřu na to mistrovství světa. Olimpiáda bude super, strašně se těším, těším se i jako komentátor, těším se jako divák, těším se prostě na všechno. Mimochodem, můžu vám právě říct, že šachy, nebo jinak, já šachy vnímám v hodně nejrůznějších rovin. Jedna samozřejmě je jako hráč, jedna rovina je jako trenér, Ať už trénuju sebe nebo trénuju ostatní. A taky samozřejmě další důležitá rovina toho šachu. A podle mě velice důležitá a i v tom, co ty šachy tak vynikající, je právě ta radost ta pohoda. Jo, bude olympiáda, budeme hrát nějaký důležitý krásný zápas, tak si prostě člověk sedne k tomu monitoru dá si třeba kafičko, nebo nějaké pivo, nebo víno, nebo když <laughs> si jde tady slivovici, proč ne? Že... No a bude se pěkně dívat a prostě si to užívat. To si myslím, že to, to jsou takové chvilky prostě takového toho štěstí, co známe jenom my šachisti. Samozřejmě nešachista, to nechápe vůbec. Si myslím, že jsme jako takový, co se tam díváme a prostě tak prožíváme. No ale to je prostě to. Mám dojem, jak říkal Taraš, když si něco ve smyslu, že to je vlastně jak ty šachy, to je jak hudba v že prostě buď tomu člověk, jako, jako buď tomu rozumí v jo, nebo to cítí a tak dále. Takže v tomto ty šachy jsou vynikající a je jedno, jestli vám je 20 let, 40, 60, 80, prostě v jakémkoliv věku můžete potom prožívat opravdu ty jedinečné chvilky, co vám ty šachy můžou dát. Tak, no a teďka už jsme připraveni a jedeme s medem. Já jenom ještě, pardon, ještě jenom jednu věc. Ten zápas, jak jsem říkal, bude nesmírně vyrovnaný, ale já si taky myslím, že bude nesmírně atraktivní, protože, jasně, minule hrál Karyakin, ale ten nebyl tak silný, jako byl výborně připravený, nakonec tomu Magnusovi zatopil celkem. Ale ten Fabiano Caruana, přece jenom to je jiný level a já si myslím, že ten po něm půjde, jakože to bude, skutečně to bude nádherný zápas. No a teď se pojďme podívat na tu party. Tak, pojďme na to D4. No a Magnus už překvapil tím prvním tahem, že zahrál F5. Ještě si musíme říct, že v tom roce 2015, že to jsou už víc než tři roky, ten Fabiano většinou tu partii zahájoval tahem E4. To nyní už podává celkem často, jako v útovkách obou ruč, to znamená hraje E4, D4, v té době to ještě tak jasné nebylo, nebo to je špatné slovo jasné, ale tak časté. Takže Magnus ho překvapil, že zahrál F5, že zahrál tu holandskou. A taky vidíme, že chtěl hrát na výhru. Tak mimochodem nutno říci, že ten Fabiano měl už v té době ELO 2802, měl už přes prostě ohromný rating. Tak G3, je to F6, G2, E6, C4. Tady samozřejmě ještě si musíme říci, že druhá možnost je tady zahrát takzvané G6 a hrát Leningrad. Jo, on teda zahrál ten Magnus E6, No a po c4 zahrál c6. Tak, no a tady vidíme jasně, že on chce stavět takzvanou kamenou zeď. Kamená zeď, v holandské jsou tyto pěšci f5, e6, d5, c6. Já si myslím, že to je velmi dobrá psychologická volba, protože Fabi Caruana jako hráč e4 tedy, je hodně zvyklý na otevřené pozice, na takzvaný otevřený boj. A Magnus to celkem rozumně chce tu pozici převést do té kamenné zdi, která je blokovaná, která má prostě úplně jiný strategický nádech než otevřené pozice. Proto si myslím, že i zvolil tady tuto výstavu. A když se podíváte na jeho partie, tak on relativně často, nebo tak, takhle relativně, jo, volil tu kamenou zeď. Tak je zde F3 teďka zahrál, ten bílý, to je klasický vývin, no a D5. A postavila se ta kamená zeď, že rošádá střelec D6 a B3. Tak a ještě jenom jednu věc, já tady k toto video, tam nebudu dávat ty poznámky, teda ty poznámky, já myslím to, tu otázku, jo, že zastavte si video a tak dále, mohl bych, ale toto je příklad, který bych byl raději, nebo ne raději, to samozřejmě záleží na vás, nech se vám nic nucovat, ale abyste si ho tak trošku vychutnali, znovu říkám, je to těžká ukázka. Jo. Ale už tady třeba se můžete, samozřejmě to na vás, kdykoliv si to video můžete zastavit, Tady je teďka nutno si říct, co ten bílý hrozí potom tahu B3. On totiž by strašně rád zahrál tak střelec A3 a vyměnil tady k toho silného střelce. To je jasný, toto je ten silný střelec, to je takzvaně slabý střelec v úvozovkách, jo? ale on nemusí být tak úplně marný, protože jedna věc, jak se dostává do hry, je přes pole D7, E8, H5, to je jedna možnost. A druhá možnost je zahrát B6 a pak toho střelce dát na B7 nebo A6. Jo, ten střelec nemusí být zatím tak špatný. Může, jo? Samozřejmě někteří z vás tím má, máte blbé zkušenosti a tady máte strach z toho, že ten střel vám tam bude, prostě ten blbý střelec, nemusí to takhle vůbec být, nebo ani by to takhle být nemělo, jo? <laughs> záleží to, jak tomu prostě rozumíte. Pokud chcete hrát tu kamenou zeď, tak vám doporučuji třeba knížku od Moskalenka, ten napsal pěknou knížku a pokud si dobře pamatuju, tak DVDčko od, od toho L a který taky napsal prostě tady, jak hrát tu kamenou zeď v holandské. Tak, on teda zahrál dáma S7. Vidíte, to je tah, kterým brání tomu tahu střelec A3. A teďka zahrál střelec B2. Vědě se, kdyby teďka zahrál A4, ten bílý, prostě, že teď řekne, teď já mu už to celý měním, ne? No ano, ale černý zahraje A5. A tady je důležité, vy sice toho střelce, ale teďka ten bílý tady má strašnou díru na tom B4, tedy a černý pak z ní může těžit a uh, jo, takhle dokončí nějak vývin a má velice dobrou pozici. Proto teda zahrál ten uh, Fabi zahrál střelec B2, přišlo B6 a jenom jsem si všiml Magnus z těch svých partí, když on hraje tu holandskou, tu kamennou zeď, tak on to střelce skoro vždycky dává prostě tu, nebo tu, no prostě jako uh, hraje ta B6. Velmi málo jsem viděl, že by to střelce převádělo někde na H5. Tak B6, kuň A5, střelec B7 a kuň D2. Tady jenom vidíte, že ta holandská, teda ta, pardon, ten Stonewall, ta kamená zeď, je taková jako, jako jak to říci, prostě má klady a zápory. Samozřejmě velký klad je, že v podstatě černý znemožňuje tak E4, tedy, nebo provést tah E4 se samozřejmě někdy dá tahem F3, a E4, ale je to dost těžké, dost komplikované a mnohdy to otevření pozice může být lepší pro toho černého. To je jako pěkné. Zase ale na druhou stranu vidíte, že pouští pole E5. Jo? Že to je takové prostě, že to je přece jenom slabé pole, takže je to takové teďka těžko říci, jestli to je pro toho černého výhodné nebo není. Samozřejmě my si můžeme obecně říci, že platí to i to, jo? že ta pozice je, dejme tomu, v nějaké dynamické rovnováze, kde možná třeba bílí objektivně má o chloupek lepší pozici. Tak, on hrál kůň BD2, přišla rošáda, úplně jednoduše a věžce 1 Ty tahy jsou celkem jasné. A teďka Magnus použil svůj oblíbený výpad. On mimochodem hrál docela často v hodně partí a sice zahrál A5. Jo, ten tah vypadá hodně divně, proč tam lze tím pěšcem, ale to je z několika důvodů. V pr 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 prvé řadě může někdy zahrát ten černý A4. Mimochodem, ten motiv z toho tahu A5, postupu toho krajního pěšce, jsem viděl třeba u party právě toho Moskalenka, jak jsem zmiňoval tu knížku, tam mimochodem o tom mi píše. Tak, může někdy zahrát A4, úplně zamezuje tahu B4, vidíte sami, a pak se ještě může rozhodnout, jestli to koně dá na A6 nebo na D7. To se uvidí. Tak, Mafa no by zahrál E3. Vidíte sami, že to hraje tak trošku jako, norm, jako ne, špatně to, ale tak jako normálně tam sází ty tahy, ale to je taky proto, že on tu pozici určitě tak nezná, tak dobře a dělá obecně prostě dobré tahy do té pozice, ale E3 samozřejmě není jako špatný tah. Tak, vidíte teďka, že Magnus zahrál kuň A6. Ma teďka tady zahrál v té době, zahrál novinku, zahrál jezdec B1. Ten tah vypadá divně, to je jezdec B1, ale on se rozhodl, že toho koně dá na C3, kde bude aktivnější, vidíte sami, a kde bude lépe působit na centrum a pak i na to dámské křídlo. No, ten tah vypadá divně, upřímně. Není to vyloženě chyba, ale trošku divný tah. Tady měl asi zahrát dáma E2, ten bílý, a ta pozice je v nějaké dynamické rovnováze. Tady právě Igor Štol ukazuje, že tady se na to hrálo už spousta partí, spoustu partí docela do silných hráčů. Tak a on teďka zahrál jezdec B1. A teďka, jak reagoval Magnus této pozici? Zase můžu vám tady na otázku, co byste hráli. Dívejte se, ta pozice je samozřejmě těžká. Jo? Už jenom z toho důvodu, že se ještě nic nevyměnilo. Jsou tam všechny pěšci, všechny figury a tak dále. No a tady je samozřejmě otázka, co má dělat Černý, jaký plán má zvolit. Má třeba zahrát nějaké C5, nebo má toho jezdce tady nějak vylepšit, nebo má dát věžky prostě na sloupce. To všechno samozřejmě stojí za úvahu, ale teďka zahrál Magnus, zahrál střelec bude E5. To je velmi zajímavé řešení a vidíte, že je to mitr světa, že netrpí nějakou šablonou, že by prostě Někdo by řekl, že to je škoda silného co dávat za jezdce. Ale dvěde se, ten tah není špatný a to z několika důvodů. V prvé řadě prostě bere nepříjemného jezdce na tom E5. V druhé řadě po D E5, ten bílý už nemá to silné pole na E5 a i ten střelec na B2 je takový, nemusí být nutně špatný, ale přece jenom teďka míří do toho pěšce a ta pozice je blokovaná. Vidíte sami, to znamená tady k těžko říci, nebo takhle, jinak těžko můžeme mluvit o výhodě dvojicí střelců. Vidíte sami. Jo? I ten jeho dobrý střelec míří do té kamenné stěny. To je taky ještě další věc, kterou jsem zapomněl říci, a která je důležitá, že ten střelec na G2 potom není lepší než střelec na B7. Není. Jo? Někdo může říct, jak není, však ti pěšci jsou na bílém, ten střelec je omezený, no jo, ale ten na G2 co jako dělá? Ten jenom buší do toho pěšce, chápete? Jo, od toho je ta kamená zeď taky silná, že je postavená proti tomu střelci na G2. Takže to jsou faktory, které silně hovoří o ten tak střelat bere E5 a rozhodně bych vám doporučil si tady tento motiv zapamatovat. Tak, teď samozřejmě přišlo kůň E4, no a já ten černý dáma teďka tak krásně aktivně jestě, tak on zahrál dáma E2. Samozřejmě tu se nabízelo C bere D5, otevřít tu pozici, ale tady je zajímavé to vzít E bere D5, samozřejmě, nedáváme mu ten C sloupec, jo? Ten p tam na tom C6 vůbec nevadí a na jezde C3 je silné kuň AC5, pak toho jezdce můžeme převést na E6. Prostě tady ten černý má dobrou pozici. Samozřejmě ještě další možnost, vidíte sami, ten střelec se může rozehrát přes A6. Tak on zahrál dáma E2, a přišlo A4. Typický Magnus jde ku předu. Tady taky vidíte, že on tu partii prostě hraje nekompromisně na výhru. Ostatně e, jako v každou jinou partii. Že? Tak a teďka ten e, Fabi udělal jako nepřesnost. Zahrál je zde C, C3. To je jako klasická reakce, že toho ještě dává ku předu. Ale tady bylo lépe zahrát asi střelec A3. Jo, konkrétně. A na C5 F3. Je zde G5, C bere D5, střelec bere 5 a B bere A4. Jo, toto je varianta, kterou tady udává Igor Štol a po 7 E4, F bere. Vidíte sami dlouhá nějaká varianta 3 let C6. Já se vám přiznám, že kdybych tuto variantu, teďka co máme před sebou, jako viděl, což bych asi těžko viděl, jo, od toho 16. tahu střelec A3, jo, tady k tuto variantu, tak bych měl upřímně strach Bílýma. Jo, jako měl bych strategický strach, proč? No, protože ti střelci působí hodně divně. Jo, toto je blbý střelec, toto je blbý střelec. Ale samozřejmě věřím, že jako stroj, jako počítač tady určitě nějak dokáže, že ta pozice je pro toho bílého prostě OK, nebo respektive je nejasná. Jo? Není to určitě tak, že by jako stál špatně ten bílý, ale já, jako kdybych znovu opaku viděl tuto variantu, tak bych měl strach do ní, do, do, do ní, protože bych měl opravdu obavu, že bych tady s těma střelcama prostě dostřílel a postupně bych umřel. Tak, takže on teda zahrál je zde C3, ale přišlo abb 3 ABRB3, a teďka právě podle mě přišel tak, který asi ten Fabi nedocenil, nebo ten postup. Zkuste si teďka zamyslet, jo, schválně, co by si teďka hráli. Tak, no a totiž tady jde o to, že tu je, on mu krásně tady udělal, to není jako úplně přímo slabý pěšet, ale může to být slabý pěšet, no a hned právě jde po něm, zahrál dáma B4. Typický Magnusy, ty figurky prostě jde ku předu, aktivizuje si je. No a teďka samozřejmě hrozí dáma bere B3, úplně jednoduše, takže přišlo kuň bere E4. A teďka čím byste to vzali? Fkem? Pardon. Fkem nebo Dčkem? Tak a právě, že přišlo DBRE4, to je silný tah. Věde se proč? Protože na FBRE4 právě přijde střelec H3, a to je, to je nepříjemný tah. Ten střelec, který pozor, tady je mrtvola, doslova do písmene, tak tady by prostě se rozehrál. A na co si dávejte veliký pozor, když hrajete šachovou partii, tak je velmi nutné se dívat, jak nejenom jak vaše figurky můžou hrát, ale i jak soupeřovi. A pokud možno, jim nedávejte vůbec prostor a možnost hrát. Takže tady toto by nebylo vůbec jasné. A tady pověš F na E8, to prostě pokryje, přijde velmi silný tah F4, tedy s dalším F5. A najednou by ten bílý měl dost nebezpečnou protihru. Pozor, v momentě, kdy se ti střelci rozehrají, což po F5 může být, tak pak najednou ta pozice může být dost nepříjemná pro toho černého. Takže e 4 je silné řešení. Tak dáma C2 na no kun C5 samozřejmě. A tady vidíme, že už ten bílý teďka to musí začít řešit a on to vyřešil teďka dobře, že zahrál střele C3, dáma bere B3, dáma bere B3, kuň bere B3. Tak a přešli jsme do koncovky. Věž B1, kuň C5, věž bere B6, vynucená varianta kuňá A4, Věž bere B7 a kuň bere C3. No a tak, a toto je právě zajímavá koncovka, kdy samozřejmě Černý stojí lépe. Jo, černý stojí lépe, tady vidíte sami ten jezdec, je prostě silnější než ten střelec. Pozice je blokovaná, mělo by se hrát na jednom křídle a tam si zapamatujte, že většinou je ten jezdec prostě silnější. Když se hraje na malém prostoru, tak ten jezdec prostě může všechno uskákat, v úvodovkách může jít na každé políčko, všechno napadnout, ten střelec je přece jenom omezený. A tady je ještě další důležitá věc, že ten bílý krát taky je takový, že tu může mít málo prostoru. Tak, a pojďme se podívat, jak chce Magnus tu koncovku hrát. Tak, on teďka zahrál věž E7, tím vlastně se snaží vyměnit jeden pár věží. Tady k Igor ukazuje, že možná stálo za to zahrát F3, tu pozici rychle otevřít. Určitě ten tah je logický, protože rozehrává střelce zase na druhou stranu chápu toho Fabiho, že si nechtěl oslabit tady ty pěšce. No, v každém případě to je těžké rozhodnutí. Tak on zahrál věž E7, samozřejmě věž F na E8 musí, věž bere E8, věž bere E8. A teďka zaváhal Fabi, protože měl zahrát určitě F, F3. Jak píše Igor určitě teďka to měl 100% tu pozici hned otevřít a tady by ten bílý měl mít dobré šance tu partii udržet. Jo, můžeme se podívat, že třeba na E bere F3, kdyby tak tři let bere F3. Ano, já jsem si oslabil ty pěšce, ale teďka ta věžka tu nestojí dob dobře. Samozřejmě bude trvat dlouho, než ji převede a zároveň mi vysí ten pěšec na C6. Tady by ten bílý měl velmi dobré šance na remízu. On nahrál teda hned věž A1 a teď přišlo věž D8. A teďka pozor, čem je rozdíl? Kdyby teďka zahrál F3, tak právě přijde věž D1 šach, věž bere D1, kun bere D1, F bere E4 a kun bere E3. A najednou ten bílý má problém. A ještě když se podíváme dále, tak po E bere F5, kun G2, král G2, E bere F5, král F3, král F7, král E3, C5 s vykřičníkem, král F3, král E6, král F4, H6, 0,1. tady přijde o toho pěšce E5. Jo, opět velmi hezká varianta od Igora Štola, která ukazuje, že vidíte, takhle ještě jenom jedna věc. Já si myslím, že už tady někde v této pozici, te 26. tah, měl ten Fabi málo času vůbec. To je jeho docela velká slabina, že e, má prostě ty časové tísně, měl a e, měl by určitě si na to dávat pozor. Tak, jo, protože ta varianta tady, k, jako s tím, teďka to F3 a potom to F3 je relativně, pozor, relativně pro takového hráče s LNV 8 sedí jednoduchá, ale na tom samozřejmě musí mít čas, že? Tak, takže on teda zahrál střelet F1, ale už jde do pasivity. Jo, tady ten střelec je prostě, jo, po F3, e, B, F3, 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 ten střelec se rozehraje. Tady už je pasivní. Toto už není dobrý střelec, míří jenom do toho pěšce. Tak samozřejmě teďka zahrál Magnus, velmi hezký poziční tah, co byste hráli. C5, přesně tak, jo. Tady dáma toho střelce jenom, ať tam pěkně trpí a ať nemůže tím pěšcem mít ku předu. Tímto, jo. Tak, nebo lépe řečeno, nebo jinak řečeno, prostě dává toho pěšce na barvu toho střelce, což je pro nás, pro černého, výhodné, pro toho bílého je to nevýhodné. Tak, takže věž A3, no a Magnus tady teďka skočil, ta jezdcem je B1. Jo, takový nepříjemný tah, on zahrá teda věž A1 a kun D2. Vidíte sami, jak ten jezdec teďka tady k Krásně působí na celou tu pozici. No, a teďka právě udělal ten Fabi možná už rozhodující chybu, že zahrál střelet E2. Přitom to je úplně logický tah, ale mělo se stát. Zase opět varianta Igora, král G2, kuň F3 a věž A6. Král F7, věž A7, král F8 a věž C7. Jinak řečeno, měl se prostě snažit ten bílý o. Proti hru, rychle, prostě na paraty pěšce. Jo. On ještě udává variantu takovou, můžeme se na ní schválně podívat. Jo. A tady by ten bílý to měl držet tu pozici. Ale zase na druhou stranu, nedivím se tomu Fabimu, že tady k... prostě měl určitě obavu, že ten jezde s tou věží, aby tady třeba toho krále nezmatili nebo nějak mu neublížili. Takže on zahrál prostě takové lidské řešení, zahrál prostě střelet E2. Jo, že si prostě ten střelec to tady všechno kryje. Jenomže to je chyba, protože teďka ten Magnus, no a zase samozřejmě Magnus ty koncovky hraje prostě fantasticky, zahráli ten F3 šach. Okamžitě toho využil, jo, dává šach a napadá toho pěště E5, takže ho nutí k tahu střelat, bere F3, E, bere F3. No a pozor, někdo by si mohl říct, ale tak šach to je remíza, ne? to je stejný počet pěšců, no právě, že asi není, nebo tady to má těžké, ten bílý, hodně. Jo, hodně těžké. Proč? Proč? No, protože má velice špatného krále a má strašnou slabinu na F2. Samozřejmě hrozí tu mat, ale hrozí taky vyjde zku... se. Jenom takhle, ta partie šla H3, H5. A teďka právě, kdyby, kdyby teďka zahrál věš A6, tak je ten problém, že přijde šach sem a sem, no právě. Teďka samozřejmě, že když si to pěšce pojistí, tak ten černý může odebrat, jo, jo, kdyby si to pojistil, tak jednak černý může aktivizovat krále, ale taky prostě může zahrát potom sem běží a úplně toho bílého zmáčknout. Takže když zahraje věž 6 přijde věž f2 šach, král g1, věž g2 šach, ještě tady nutno říct, že král h1 nefunguje. A konec. Vidíte sami. Takže král g1, věž g2, tak král te 7 a to je podle mě velice, velice obtížná koncovka, možná je i prohrána. Takže on teda zahrál potom H5 a G4. Jo. Tady ještě Igor ukazuje velmi hezkou variantu, že kdyby zahrál věž A5, tak přijde věž D1 šach, věž F1 a teďka kdyby zahrál věž A2, Jo, pasivně, tak jednak může toho krále ten černý vylepšit, jak jsem říkal, a nebo tu je konkrétně zahrát G5, H4 a G4. No a to je prohraná koncovka podle mě, protože ten bílý se nemůže vůbec hýbat a, a hraje prostě bez krále to je úplně špatně. Takže on teda zahrál G4, přišlo FBR G4, HBR G4, a teďka opět Magnus zahrál výborně H4 s vykřičníkem, jo. Hraje to proti tomu králi, jo? to je důležité. Pozor, HBR G4 byla chyba, jo? protože přijde král H2, další král G3. A pardon, takhle ne, že tak. Já vám jenom řeknu k tomu jednu věc tady k tomuto. Když hrajete koncovku, tak, to a to už je jedno, jakoukoliv koncovku. Říkám vám to i jako ze své vlastní zkušenosti, jsem teďka nedávno hrál pět koncovek. Je nesmírně důležité v těch koncovkách prostě mít to koncentraci, prostě hrát až úplně do konce, každý tah si promýšlet, neudělat jeden jediný rychlý povrchní tah v těch koncovkách. No, jenom vám můžu říct z vlastní zkušenosti, že v koncovkách se podle mě počítá víc než ve střední hře obecně, protože většinou v těch koncovkách je ta důležitost toho tahu je daleko, daleko vyšší než v střední hře. Třeba tady to vidíme, jo? jestli zahraje háštěk nebo háberek, ještě je to obrovský rozdíl. Prostě je nutno opravdu se plně koncentrovat. Můžu vám taky říct, že z těch, já dost jezdím, trénuju a tak dále, tak jsem vypozoroval, že spoustu, ať už dětí nebo dospělých, je to jedno, by mohli hrát o třídu o dvě lépe. Mají na to tu sílu určitě, ale nemají koncentraci. Prostě nedokážou se skoncentrovat. Nebo se dokážou skoncentrovat nějakou dobu třeba, jo, ale pak prostě ta koncentrace úplně ubíhá. Vím to velice dobře, hrál jsem dost třeba simultánek na čas nejrůznějších jo, tréninkových partií a tak dále, rozehrávek. A velice dobře vím, o čem mluvím. Takže se zkuste učit to, abyste dokázali celou tu partii plně skoncentrovat. To je nesmírně důležitá věc a makat. Tak, takže on teďka zahrál h krásný tah na přišlo král H2. Na no věž D2. Samozřejmě. No a toto je poslední kritická pozice, kdy ten, tady této nádherné koncovky, kdy ten Fabit udělal chybu, on zahrál král H3, a takhle ta koncovka je velice obtížná, měl zahrát teda G5 a po věž bere F2, král H3, král H7, král bere H4, věž G2, věž F1, a to je opět samozřejmě varianta Igora Štola, tady je to takové, že ten bílý prostě může přežít, no, nemusí, může, jako ještě by se prostě hrálo, jo, ale samozřejmě ta koncovka velice nepříjemná, jo, byla to jediná šance. On teda zahrál král H3, samozřejmě Magnus zahrál G5. Úplně jasně, jo. Těžko říct co tady bílý přehlédl, jo, možná ten postup viděl a po E4 si myslel, že to je v pořádku, protože teďka na věž bude F2, přijde věž A8 šach, král F7, šach sem, No a teďka vidíte sami, že tady je šílená věž. Jo, jo to je prostě pat. Vidíte sami, že po braní je pat. To samozřejmě vidělo, že Magnus, on neskočil do toho věžbere F2 a zahrál věž D4. Tak asi vidíte, jak je důležité. Jo. Někdo by řekl, že je věž F2, to už je hotovo, protože prostě král nikam nemůže... U... No, jo, jako jako jak jsem vám před chvilkou říkal, je nutno makat do konce. Takže on zahrál věž D4. No a to je konec. Šach. Věž A3, musí tady toho pěšce vzít, tam je trn v té pozici bílého, věž bere C4, věž bere F3, král E7, věž E3, věž D4. Na ten pěšec rozhoduje. Jo, ten je strašně silný. Je docela možné, že tady v této pozici on vlastně viděl ten Fabitu variantu třeba někde tady docať, jo, ale prostě špatně to ohodnotil. Jo, to je docela možné. Jo. Tak, F3, no a C4. Jo, a tady právě ti pěšci jsou strašně silní. Jsou to dva pěšci daleko od sebe, navíc no, tento pešec ještě je, je krytý, že? Tak, on zahrál věž A3, tady k věž 3 nic neřeší, protože přijde král D7 a ten černý prostě úplně jednoduše zapojí krále do hry, Zatím to ten bílý král tam stojí tragicky. Takže věž A3, věž D3, věž A7, král D8, král G2 a C3. Věž A4, C2, věž C4. Věž D2, šach, král H3, král D7. Věž C5. Na první pohled se zdá, že nemá jak ten černý tu pozici zesilit, ale já si myslím, že už to všichni vidíte, je to velice jednoduché, vyhrává teďka věž F2. Protože nemůže zahrát věž C3 pro věžbere F3, věž bere F3 a stavíme si dámu a hotovo. Žádný patu není a Černý samozřejmě s dámou vyhraje. Takže on teda zahrál ještě F4, je takové zoufalství, přišlo věž F3 šach, tady šlo i teda vyhrát takovým způsobem, ale to je, zase stroj vám to ukáže strašně rychle, ale to věž je lidské řešení, prostě úplně lidské, protože na Král h věž bere F4 se ten Fabi vzdál, teďka proč se vzdál, protože po věž bere C2 přijde věž bere E4 a úplně hotovo, pozor, dá se hrát i věž bere G4, jo, věž bere E4 a je hotovo, jo, vysí další dva pěšci a partie, partie končí. Tak já doufám, že se vám ta partie líbila znovu, jo, ono všechny ty partie, co oni hráli spolu, jsou takové těžké, co to fakt jako drsné boje světových hráčů, nejlepších hráčů na světě. Tady tato partie nám ukázala podle mě ohromnou sílu a ohromně, jako takhle, tu ohromnou sílu a tu, tu podle mě nejsilnější stránku toho Magnuse na mistra světa, a to sice jak hraje koncovky, jak se koncentruje, jak pomalinku prostě ty soupeře přehrává a využívá každé chyb chybičky, to je ohromná, však víme, víme všichni, to je ohromná stěla toho Magnusa, že tam sedí, sedí klidně, tam bude sedět 8 hodin a pomalinku, krok po kroku, prostě ty soupeře přehrává, prostě to je to je strašná síla. Mám takový dojem, že se i vyjádřil k tomu e, sám Fabi Caruana, který říkal, že tyto pozice Hraje prostě jak počítač ten, ten uh, Kádosen, mistr světa. A to je si myslím velká poklona někomu říct, že hraje jak počítač, protože to je vlastně jako, jako že hraje jak bůh v nebo Prostě dělá ty nejlepší tahy, jaké tam jsou. Tak, já děkuji za pozornost, přeju vám krásný den a zase brzy někdy naslyšenou.